Ahoj všichni, moc díky, že jste chvilku vydrželi, protože jsme tady měli něco velice symptomatického, takhle vypadá asi herní vývoj v kostce. Já bych vám chtěl dneska povykládat něco, co jsem ještě nikdy moc nevykládal. A je to, co vlastně, jak vzniklo CBEčko, co se s ním stalo, ale i to, co bylo předtím. Abychom si tady tak řekli vlastně spíš takový osobní příběh o tom, jak vlastně takový nějaký sen mít nezávislý herní studio, se vlastně, co se povedlo, co se nepovedlo a mohli byste třeba v tom najít nějakou inspiraci nebo případně nějaké varování. V letech 84 až 92 jsem vůbec nevěděl, že můžu mít počítač, že něco takového existuje a většinu volného času jsem trávil s tímto psacím strojem, byl to tento model, byl to trošku jiný, jako není to konkrétní dobová fotka, ale byl to tento model a tamhle ty papíry jsou taky jako spíš ilustrativní, nejsou dobové, ale takhle nějak asi končily všechny moje nápady, takže já jsem vlastně od malička psal nějaké příběhy a od malička jsem se snažil vlastně vytvářet nějaké virtuální světy, které jsou lepší než ten aktuální, než ten náš. Takže oni sice končili takhle, ale vlastně byla to pro mě taková skvělá cesta, jak úplně tu fantazii dokázat nějak nabudit a jak vlastně tvořit něco, co vlastně jsem normálně v tom životě neměl. Potom přišla taková éra mezi lety 92 a 93, kdy jsme teda s bráchama dostali první počítač. To byl tenhle Commodore 64, my jsme měli dva skutečně, jak ten starší, tak ten novější model. Takže pro pamětníky tady vidíte, že teda klasická flopina i klasický kazeťák a Final Cartridge 3, což byla vlastně, to bylo zařízení, které mě otevřelo vlastně vůbec svět vůbec nějakého programování, protože díky Final Cartridge 3 já jsem se v jakýkoliv hře, kterou jsem hrál, dokázal přepnout a podívat se vlastně v assembleru, jak se některé věci dělají. Takže já jsem se vlastně díky tomu naučil nějaký stroják. Ale problém trošku byl, že já jsem k tomu měl knížku, která se jmenovala, máte to tu uvedený, Maschinensprache für Einsteiger, byla v němčině a já jsem neuměl ani slovo německy. A ta kniha byla hrozně vtipná v tom, že vlastně i veškerá terminologie odborná byla překládána do němčiny. Takže pokud jste někdy programovali a setkali jste se s tím, že je nějaký zásobník, tak tam byly termíny typu štápl, špice a podobně. Já jsem vůbec netušil, co to znamená. Takže byl to takový veliký experiment, protože jsem vlastně jako se pohyboval v takovém zvláštním fantasy světě, kde teda byly nějaké příkazy, které něco dělaly, nějaké porty, kam se dalo něco zapisovat, nějaké kusy paměti, které se mohl nějak používat, tam ono to vždycky něco udělalo, ale nikdy jste nevěděli, co to udělá. No ale já jsem se postupně za ty dva roky dostal do takové situace, že už jsem byl schopný nejen vlastně hrát hry, jo, to jsem byl schopný od začátku, ale už i něco malého si naprogramovat, takže když jsem třeba hrál hru Zack McCracken and the Alien Mindbenders, což je taková tenkrát Lucas filmovka velice známá, tak já jsem si vlastně v tom assembleru pak naprogramoval takhle blikající kurzor a nějaký prostě command bary a mohl jsem si tam vlastně takový vlastně skum jsem si udělal pro sebe, kde jsem si mohl teda vybírat nějaký komandy a skončilo to teda u nějaké jedné obrazovky. No a co jsem ještě dělal paralelně, byly nějaký chiptuny, takže já jsem tam vlastně celkem dost experimentoval s různýma trackrama a dělal jsem si vlastně nějakou hudbu, což bylo vlastně moje náplň tady v této době. Potom následovala taková ještě pořád, nejsme v CBčku, ale byly to mezi roky 93 a 99, kdy vlastně počítači šly úplně stranou. Já jsem věnoval svůj život tím, že jsem hrál na čelo. A ve volných chvílích, když nějaký byly, tak jsem si něco dělal v Turbo Pascalu, naučil jsem se nějaký takovýhle základy, Borland, Pascal, potom jsem přešel na Cčko, ale byla to taková doba, kdy jsem vlastně jako spíš, když jsem byl u počítače, tak jsem si zahrál typicky Wizardry 7, což byla hra, kterou jsem hrál strašně moc, až příliš mnoho, a hrál jsem hodně adventury, takže to mě hrozně ovlivnilo a vlastně CBEčko bylo právě postavené na době, kdy já jsem odehrál všechny ty klasické adventury. Jinak v té době jsem už něco i uměl naprogramovat, takže napsal jsem dvě textovky nějaký a udělal se s bráchou, jsme dělali demo pro finskou soutěž Assembly, což byla soutěž takových těch počítačových dem. To nejsou dema, jako jak si dneska představujete třeba ve hře, ale byly to spíš takové demonstrace, co jsme schopni z toho počítače vyždímat, jo? Takže to byly různé grafické efekty, vizuální efekty a většinou to byly nějaké fejky, aby to prostě trošku vypadalo, že ten počítač umí mnohem víc, než ve skutečnosti umí.
Mimochodem, tady mám takovou zajímavou poznámku pro vás. V roce 98 se teprve objevuje Google. Jo? Do té doby vlastně žádný Google nebyl a veškeré věci vlastně skutečně jste získávali buď z nějakých starých knížek, kde to bylo dost třeba neaktuální, anebo opět metodou pokus omyl, takže skutečně ten čas, který byl potřeba, tak byl jako v měsících. No a pak vlastně se začínáme dostávat, kdy odcházím do Brna, vlastně tady v roce 99 až 2001, tak jsem vystudoval, nebo já jsem studoval tady v Brně hudební skladbu, ale současně jsem už jako docela víc programoval, takže naučil jsem se OpenGL, což už je v podstatě jakoby modernější přístup k těm hrám, naučil jsem se DirectX, takže jsem vlastně udělal nějaké první hry a současně jsem vlastně první vydanou free hru Lovci pokladů, kterou jsem naprogramoval v DirectX 7 a kde grafika fungovala, takže jsem si naskenoval ty kartičky z té deskovky, kterou tady dole vidíte, a ty kartičky jsem potom vlastně používal jako celou grafiku. To byla hra, kterou jsem si dovolil jakoby vypustit do světa a odpovědí bylo, že jsem byl naprosto popraven, protože jak jsem se od jednoho novináře dozvěděl, musíme myslet na hráče Duma. Takže já jsem se svýma skenovenýma kartičkama bohužel neuspěl. Nicméně znamenalo to, že jsem schopný udělat hru od začátku do konce a to bylo hrozně důležitý. No a potom se mi vlastně podařilo úplně paralelně úspěšně se vlastně dostat do konkurzu na hru Sealed Lips, což byla nějaká vlastně mezinárodní adventura. A tam jsem se, sice jsem projekt velice brzo opustil, protože ten management byl strašný, ale seznámil jsem se tam se spisovatelkou Laura McDonald, s Američankou, s kterou vlastně jsem spolupracoval od té doby vlastně až jakoby s celou historií CBEčka. No a v té době právě jsem napsal scénář pro hru, která se jmenovala Destinies a byla to vlastně poměrně složitá adventura, která ten scénář sám o sobě měl stovky stránek a byla to taková jako, na to, že to byla lineární hra, tak to byl poměrně velký a naprosto zbytečně obrovský projekt. No a vlastně v roce 2002, to ještě pořád nemáme CBčko, tak jsem založil vlastně společnost, která se jmenovala Wild Boar Productions, byla to společnost založená v Americe a protože v Americe jste tu společnost v té době založili třeba za 2 hodiny, když to u nás to vždycky byla věc na měsíce, že jo? Takže vlastně v té době jsem sestavil tým, kde teda kromě mě a Lory se vlastně objevuje poprvé Lukáš Medek, s kterým vlastně potom celý CBčko je vlastně spjatý se mnou a s Lukášem. Objevuje se tam Jonathan Bowes, objevuje se tam Matt Clark, což jsou vlastně britští vývojáři, vy je možná znáte z jejich duchařských her, jako je Darkfall, nebo jako je Lost Crown a podobné adventury, nebo teď Incubus, vlastně jejich nejnovější hra. Ty se tam objevují jako na pozici grafiků a objevuje se tam Dennis Liss, který mimochodem pracoval na Falloutu a potom jakýsi tajemný animátor z východu, kterého nikdy nikdo neviděl. Jo, takže to byla vlastně taková zajímavá postava, která vždycky poslala animace, ale my vlastně do dneška nevíme, jestli existoval. Tady vidíte, že vlastně my jsme s těma Destinies jsme docela dost intenzivně se snažili sehnat velký rozpočet, podařilo se nám sehnat málo peněz na to, ale celá ta hra byla vlastně postavená na Wintermute engineu, což byl engine, který naprogramoval jeden Čech, Honza Nedoma, a vlastně byl to naprosto jeden z nejlepších engineů pro adventury v té době, který vůbec byl jakoby k dispozici. Že tady vidíte nějaké obrázky, současně vidíte, že my jsme byli natolik ambiciozní, že jsme s tím demem byli na E3, kde jsme si dokonce domluvili publishing, tam už jsme vlastně byli před podpisem smlouvy a potom byl ten velký krach, kdy DTP se najednou ukázalo, že je problém a vlastně my jsme o ty kontrakty přišli. My jsme tu ideu se snažili nějakým způsobem táhnout až do roku 2006. Tady vidíte už další iteraci, to je vlastně, než se ten projekt zrušil, tak vidíte, že my jsme se snažili, aby byl vizuálně atraktivnější, když to srovnáte proti tady té původní verzi. No a vlastně, když jsme byli v této fázi, tak jsme prostě se rozhodli, že ten projekt už trvá 4 roky, že nejsme ani v podstatě, nemáme ani jednu kapitolu z toho scénáře obrovský hotovou a že si vůbec neumíme představit, že by takový projekt, jako by jsme byli schopni udělat, i vzhledem k našim zkušenostem. Takže tady vlastně vidíte, že se zrušili Destinies a vlastně skončil Wild Boar Productions, ta firmu jsem zavřel a vlastně a byl konec všeho. No a
Já jsem samozřejmě v těch letech paralelně dělal na spoustě jiných her jako pro jiné týmy, takže tady vidíte aspoň pár z těch titulů, ve kterých jsem nějakým způsobem se ausgaboval. Buď se jednalo o hry pro právě Jonathana s Mattem, což tady vidíte Barrow Hill nebo Darkfall, anebo třeba sérii od MDNA Games, což jsou Švédové, což je také detektivky takový s fotografií, takže já jsem vlastně pro spoustu dalších her něco vytvářel a čekal jsem na to, co bude. No a konečně se teda dostáváme do roku 2006, kdy u Zelený kočky jsme seděli s Lukášem u piva a rozhodli jsme se, že už nás všechno štve a že nás štvou ty týmy a že nás štvou ty rozpočty a tak si po večerech uděláme hru. Jen tak prostě, že si uděláme. A původní záměr byl, že budeme mít 6 obrazovek a v rámci těch 6 obrazovek si uděláme hru. Jo? Jako byl takový skvělý nápad. Ta hra nakonec se objevila překvapivě po celém světě, stal se z ní ten náš Ghost in the Sheet, který byl zajímavě polarizující, protože myslím, že úplně historicky nejhorší skóre jsme dostali tady v Česku a zase třeba v Řecku nás hodnotili prostě s nějakou cenou, jo? Ale ta hra byla hrozná kravina, jo? Ještě je teda, ale je to furt hrozná kravina. Ale nicméně ta hra měla jakoby takovou zajímavost, že my když jsme vlastně jakoby vydávali, tak to byl ten přerod trošku do toho indie světa a vlastně ti vydavatelé o takovéhle hry měli zájem. Takže my jsme měli ruskou verzi, my jsme měli italskou verzi, řeckou verzi, polskou, maďarskou, prostě co si vzpomenete. A vlastně byly krabicovky, jo, takže jakoby vidíte, že tady prostě existuje spousta krabic, ve kterých ta hra vyšla. Jo, a zajímavý na tom bylo, že my jsme tu hru dělali tak jakože nás vždycky něco napadlo, a tak jsme to do té hry dali. Jo. A moc nás jako nebavilo to škrtat, protože už jsme se s tím tak nějak drbali, takže v té hře to bylo takový pejsek a kočička, ale paradoxně taková ta šílenost a takový ten jako naprosto neřízený drive toho, že do té hry dáváme, co nás napadne a moc se nekontrolujeme, tak skončil tím, že vlastně jsme, jakoby, že spoustu lidí ta hra vlastně zaujala. Tady se můžete podívat na nějaké obrázky a je tady taková jako hrozná zajímavost, že my jsme vlastně tu hru vydávali v podobné době, jako vyšel Fear. A v Německu, když ta hra vyšla, tak oni se rozhodli, že pro německý trh tu hru přejmenujou. A dali tomu takovýhle obrázek a marketovali to tam jako horor. Takže tady ta vlastně absurdní komedie se tam prodávala jako horor, což jako jsme my trošku nepochopili. A samozřejmě potom recenze v Německu byly, že se u té hry vůbec nebojí. Jako, těžko se budete bát u hry, kde házíte dlažební kostky po krysách paranormálníma schopnostma, protože v té hře hrajete jako duch. No a pak vlastně se posouváme dál a vlastně pořád ještě CBE, nikoli v CBE Software, tak vlastně jsme s Lukášem tady a potom vlastně s Laurou, kterou já jsem do toho zpátky přitáhnul, do toho projektu CBEčka, jako někoho, kdo nám bude dělat proofreading anglických textů a pomáhat nám vlastně s tou anglickou adaptací, tak jsme udělali hru, která se jmenovala Julia a to byla hra, kdy jsme vlastně opět ji měli postaveno tom Wintermute engineu a tady vidíte, že to byla vlastně taková obrázková textovka, jo? Že tam byly prostě vždycky nějaký texty, pak tam byly nějaký volby a byla tam spousta puzzlů a nějaká trošičku lehká strategie. Takže tady vidíte vlastně, že to byl další projekt, do kterého jsme se pustili a který nám teda trval bohužel 4 roky, což na rozdíl od toho Ghosta, kterého jsme dělali pár měsíců, tak byl poměrně velký nátřesk. Jinak tady zase taková zajímavá věc, jako abyste si udělali nějakou paralelu, tak v roce 2008, když my jsme začínali s Julie, tak byl založen Stack Overflow, takže pokud používáte Stack Overflow, třeba když jste vývojáři, tak víte, že vlastně ta technologie předtím vůbec, nebo ten web vůbec předtím neexistoval. No a my jsme vlastně v roce 2011 se z CBEčka, jako, což byl vlastně jenom značka, konečně stává nějaká právnická osoba, protože se nám podařilo vlastně získat na to vydavatelskou smlouvu ze společnosti Lace Mamba Global a vlastně, kterou my jsme vlastně podepsali, nám to doporučili spousta těch vývojářů z branže, že jsou dobří a podobně, takže vlastně jsme vlastně v roce 2011 na Gamescomu, tady vidíte dobový záběr, takhle to tam vypadalo na Gamescomu, tak jsme vlastně podepsali smlouvu a potřebovali jsme díky tomu být právnickou osobou, potřebovali jsme začít řešit takovou tu profesionalitu, jako jsou daně a takové ty věci, které normálně jakoby moc řešit nechcete. Takže tady vlastně vidíte, že najednou se z toho CBčka, což jsou dva kluci, kteří si po večerech něco tvoří, tak existuje najednou firma a ta firma má podepsané nějakou vývojovou smlouvu.
My jsme ještě samozřejmě s Lukášem pokračovali dál, jak jsme byli rozjetí, tak jsme ještě v roce 2012, kdy jsme vlastně jakoby měli hotovou a předali jsme Julii, tak jsme vlastně udělali mobilní verzi pro takové puzzlovky z toho světa, která se jmenovala Julia Untold. Tady konec konců vidíte dole obrázky, opět nad Wintermutem. A současně jsme opustili Wintermute a udělali jsme hru, která se jmenovala v té době Vampires, dneska ji znáte na Steamu jako Vampires Guide to Safety. A tady vlastně náš tým se rozšířil o programátora Štěpána Mráčka, který vlastně to nějakým způsobem taky designoval. A v tomto okamžiku jsme byli v situaci, kdy jsme potřebovali schánět peníze na to, abych já, který jsem vlastně v CBčku fungoval vlastně pořád neplaceně, tak abych mohl zaplatit jak Lukáše, tak Štěpána. Takže tady byly vlastně nějaký už dohody a už tam vlastně v tom objevuje nějaký problém s rozpočtem. No a tady si můžeme podívat, jak to vypadá, ty upíři. Po tom našem rozjetí, kdy jsme v jeden rok vydali 3 hry, přičemž 2 z toho byly přes publisher Lace Mamba Global, tak vlastně přišla ten slavný skandál, kdy se ukázalo, že to jsou podvodníci, kteří okrádají týmy, nejen nás, ale i Amanitu, Dedelic a Colibri Games a podobný. Takže vznikla ta slavná žaloba, vznikly to a v podstatě došlo k zániku společnosti Lace Mamba Global. A my jsme vlastně na těch upírech, který jsme šli přes nás jako do mobilního trhu jako prémiovou hru, jsme vydělali méně než 100 dolarů, takže nic moc. V té době to bylo pro CBčko hrozný a tady je takové jako doporučení, když se stane tohle, tak je dobrý se podívat i jinam. Takže my jsme třeba s Lukášem dělali, jakoby jsme si domluvili nějaké vizualizace, dělali jsme dům umění města Brna, průchozí, dělali jsme nějaké, pro nějakou inteligentní elektroniku a potřebovali jsme získat nějaké peníze, aby ta firma se úplně nepotopila. A samozřejmě kromě toho, já jsem dělal nějaké soundtracky, některé z těch projektů zase byly zrušené, takže byla to taková hodně nejistá sezóna. A samozřejmě já jsem osobně spolupracoval zase pro jiné studie na nějakých hrách, vrátil jsem se ke Carol Reed série a podobně a snažili jsme se získat peníze pomocí prototypů. Takže vlastně v té době, jak vidíte, vzniklo spousta různých prototypů her, které vlastně dneska nejsou, takové hry ani nebudou, ale vlastně věnovali jsme tomu hrozně času, že jsme vytvářeli dokumenty k tomu, vytvářeli jsme hratelný demo pro různé žánry, abychom mohli pokračovat. No a když to vypadalo úplně nejčernějc, tak v roce 2013, když jsem to chtěl zavřít celý CBčko, tak jsme si udělali takovou malou crowdfundingovou kampaň na to rozšířit Julii. A tam se nám vlastně povedlo vybrat tolik peněz, že jsme vlastně místo nějakého jednoduchého rozšíření udělali kompletní remake, kterým se vlastně stala hra Julia Among the Stars. Greetings, Rachel Manners. Please exit the cryo chamber and proceed immediately to the main deck.
Hearts Exploration Mode. Okay, let's leave this place. We need to narrow down the possibilities with these wires. You're saying they fired on sight? We need to stay focused, Rachel. You're the last surviving member of the expedition, and you need to finish what you've started. Původní Julie jako textovka, tak jsme ji vlastně otočili do podoby plnohodnotné adventury, která běžela v té době pro Windows, pro Linux i pro Mac. A já jsem vlastně ten engine, u kterého autor v půlce nějakým způsobem ukončil jeho podporu, tak já se, a dal jako open source, tak jsem ho vlastně dodělal tak, aby to byl schopný nějakým způsobem provozovat. Takže vlastně CBčko pokračovalo a vydalo paradoxně po tady tom konci svým tak jednu ze svých nejúspěšnějších her. No a my jsme vlastně v rámci toho ještě, to si můžete zahrát, zadarmo jednu freewareovku udělali a spolupracovali jsme tady s takovým poměrně zajímavým týmem na hře Serena, která vlastně je taky zadarmo na Steamu, ale která nám vysloužila poměrně velkou slávu, protože se podařilo dostat do celého světa. Druhá odbočka, kterou jsem dělal, když jsem ležel v nemocnici, tak jsem programoval vlastně z Darkling Room tady tu adventuru Last Crown Midnight Horror. Takže to byly takové hry, které se vlastně děly v mezičase. No a od roku 2015 do roku 2020 vlastně vzniká Someday You'll Return, který už pravděpodobně budete znát, protože to je hra, která vlastně vyšla poprvé v 2020. Never wanted you to come here. You make everything so hard. I wish you'd stayed away. Why are you here? I'm looking for my daughter. She got lost. You seem lost. Maybe someone should be looking for you. You better hurry, Daniel. You know how fast it gets dark here. Having a dad like you, why run away? Need to help Stella get out of here. She doesn't deserve my kind of hell. Co je pro vás zajímavé je, že my jsme začali tu hru opět v duu, já s Lukášem, a nejprve jsme ji začali dokonce na UDKčku, což znamená Unreal 3, pak jsme teprve migrovali na Unreal Engine 4, který vlastně v té době vzniknul, jo? To byla ta doba, kdy vlastně Unreal Engine 4 teprve se objevil.
No a my jsme chtěli nejdřív udělat takovou malou hru, jak je naším zvykem, ale pak se nám vlastně podařilo získat nejprve grant od Creative Europe Media v plném rozsahu, takže jsme vlastně to rozšířili a pak jsme a díky tomu jsme zjistili, že už nemůžeme tak punkově fungovat, jo? Takže jsme museli začít mít nějaké profesionální procesy, nějakou dokumentaci, vývojový dokument, museli jsme vlastně začít lépe plánovat, protože nás najednou bylo víc, takže jsme vlastně začali používat Trello, museli jsme řešit nějaké subdodavatelské smlouvy a vlastně najednou se stalo to, že spousta těch činností, které ten tým jako předtím nedělal, tak dělat musel a začalo nás to zdržovat, takže se nám tím začal hodně zdržovat ten vývoj. A začali jsme taky jezdit po konferencích, začali jsme vlastně tu hru vystavovat, takže se nám najednou se z nás stalo normální studio, o kterém se začalo mluvit. No a tady se nám vlastně projevilo naprosto brutální podcenění rozsahu, kdy my jsme vlastně zjistili, že ta hra vlastně není pro ten malinký tým naprosto jakoby udělatelná. Do toho nám samozřejmě přišel covid, do toho nám přišlo to, že nám úplně došly peníze, takže už nám jakoby na zbytek už jsme jeli čistě na dluh a došla nám ta známá pirátská ukaza, ke který se nechci vracet, ale v principu tohle byly faktory, kdy ta hra vlastně sice dopadla tak, že jsme na ní pyšní, to znamená, že vlastně dostali jsme velice slušné hodnocení, ale po celém světě, ale na druhou stranu vlastně vznikla potřeba vytvořit něco, co nám ty peníze vrátí. A nám se podařilo se vlastně domluvit s Bohemkou a vytvořili jsme vlastně novou verzi, to byla jako v 90% už práce pro mě, protože to byla ta čistě programátorská, já jsem vlastně na tom projektu byl jediný programátor. Když nepočítám nějaký jakoby v podstatě additional věci, tak jakoby v rámci toho celého objemu. A tady se nám vlastně podařilo se jako CBčku poprvé dostat na konzole. Jo, takže my jsme se vlastně s Lukášem se nám podařilo tu hru vydat vlastně v dubnu letos pro PS4 a PS5 a samozřejmě Steam má taky nějakou verzi jako relaunch. To znamená, teď ještě vám ukážu, jak to teda dopadlo. I'm looking for my daughter. What does your daughter look like? Hell if I know. I've been here for so long, and with my head injury, I feel like I'm forgetting everything. Does she look like me? No, Stella's a lot older than you. That's a pretty name. I hope the beast didn't get her. What's going on? The police just called. They canceled the search. Have you found Stella? Stella? Oh, right. My daughter. Tak, na dotazy se obávám, že asi čas už nemáme, ale pokud jeden dotaz, takže na jeden dotaz, jestli někdo máte dotazy. Na Xbox neplánujete someday vydat, bude na PlayStation? Dobrý dotaz. Vypadalo to, že vůbec nikdy. Ale aktuálně to není teda na mě, jo? To je záležitost Bohemia Interactive, nicméně existují možná nějaké šance v budoucnu, takže já teď jako nejsem schopný říct, jestli jo nebo ne, ale rozhodně se nějak poslední dobou to vypadá, že to není tak uzavřené, jako to vypadalo na začátku. Díky.